Ne, já už fakt nevím. V mém nejnovějším videu na YouTube je tolik zajímavých momentů, třeba ten, když jsme stěhovali kočky. Mě Sirina už se podle mě teďko schovává. Sirinko! Já tě vidím. No, ta bude bojovat. Ale ne, lidi v komentářích nejvíc zajímá 37. vteřina vlevo nahoře v poličce. No a vzhledem k tomu, že z mýho starého studia se pomalu, ale jistě začíná stávat, tak... Teda, já samozřejmě nevím, co si myslíte, že to je. Tohle to je naprosto skvělá podkladová báze.